Pokud mě sledujete už delší dobu, tak víte, že rád točím videa z Hypixel Bed Wars. Určitě všichni známe ten obrovský ping a zpomalený notebook. Někdy je hodně otravný a někdy vám zase může zachránit život. Na druhou stranu ale tyto věci dělají Hypixel výjimečný. V dnešním videu se ale s těmito věcmi nesetkáme, protože si zahraje Bed Warsy na Qplay. Jak tohle celé dopadne a byl to vůbec dobrý nápad? Dokoukejte video až do konce. Já už to nebudu dále protahovat a jdeme na video. Takže já už jsem na Qplay Bed Warsech, no a myslím si, že si rovnou můžeme vybrat nějaký z těchto kitů. Já si asi vyberu Buildra, protože chceme jít rychle na střed a vzít nějaký ty goldy, takže počkáme, až to startne, no a jdeme hrát. Máme mapu Bonsai a jo, hnedkon půjdeme na střed, protože tady na té mapě samozřejmě se dá extrémně dobře rašovat, ale my jdeme pro goldy, hele, my to nebudeme extrémně rašovat, my si tady vezmeme nějaký věci. Nádhera, goldy se spawnuly, já je tady hezky poberu. Máme 4 goldy a OK, takhle už lidi nade mnou jsou, pane bože. Musíme rychle a musíme aspoň trošku zadělat postel, protože jinak oni rychle přijdeme. OK, týpek už jde na nás. Rychle zadělat postel a rychle ho zabít. Cípni, ani já to nemyslím. Vůbec mě nebudeš schazovat, hele. No, nádhera, tam si klidně spadni, to mě vůbec nevadí. Máme 4 goldy, to znamená, že to máme asi akorát na luk. A OK, my potřebujeme irony, ale to by asi neměl být žádný problém, protože irony, ty jsou hned tadyhle vedle. Zbyl nám 1 gold, to znamená, že já si asi koupím lepší krumpáč. No a samozřejmě ten slibovaný šíp. OK, on je tady modrý týpek a má notbektičku. Já mám ale luk, to znamená. Pane bože, já jsem si teď řadil inventář, ale to vůbec nevadí, protože já ho prostě zabiju. Nádhera, spadně do vojdu. A možná bych mohl jít teoreticky na ně. Já si tady koupím ještě nějaký jídlo. No a můžeme asi jít, hele. Hello? Pane bože, co to teď bylo? Já jsem si ho vůbec nevšiml. Já jsem si ho všiml až na poslední chvíli a úplně jsem vydal takový divný zvuky, ale OK, to co nebudeme komentovat. Tak pojď, kámo, já tě budu odstřelovat tak dlouho, dokud nechcípneš. Teoreticky, kdyby se mi povedlo zavítáme toho týpka, tak by to vůbec nevadilo. Nice, týkon jsem ho trefil, týkon jsem ho trefil. Je tam, o, nádhera. Aha, já jsem ještě nezabil, co? Dobrý, teď už je mrtvej. Tenhle taky, kámo. Nice. Já možná se pokusím vypít tenhle ten instant heal a teď nějakým způsobem se probojovat v posteli. OK, oni mě zabili, kámo, oni brali nějak hrozně moc. Okay, to nevadí, hele, to mě neodradí a vezmu si tady možná další irony. OK, tady je ten týpek. Tak budeme si muset vzít i jeho. OK, týpek nám tady dal 16 goldů. Jako nevím, jestli si to úplně můžu vzít, ale já si to vezmu, že jo. Já s tím naložím dobře a koupíme si hodně dobrý věci. OK, tamhle se staví nějaký týpek, takže já ho možná sundám. Nice, týpek padá dolů a zabil jsem ho, nádhera. Bed Wars Master 1, to je samozřejmě. OK, ten týpek spadl přímo do vojdu. OK, no to mě jako absolutně nevadí, já si tady klidně zničím jejich postel. Nádhera, máme jejich postel a OK, jestli se tady odsaď nějakým způsobem dostanu, tak zabijeme i tyhle si lidi. A tadyhle koukáme nějaká cesta, ta je k červeným, dobře, ty mají ještě postel, což by mohl být celkem problém, ale když ho zabijem, tak to žádný problém nebude. Schodíme ho do vojdu, hele, protože to je nejlepší možná metoda. Nice, zničíme postel, paráda, tyjo. Kde je můj teammate? Můj teammate to lívnul! Ne, kámo, proč jsi mě v tom nechal? Ok, tam už je jenom ten červený s tím žlutým. To už musím zvládnout, nádhera, ten červený je mrtvej. Ještě ten žlutý a vyhrál jsem. Pojď, kámo, ty se nedožiješ. Ty se nedožiješ vůbec ničeho. Ok, víte co? Já ho zabiju. Podívejte se, hele. Bum, dostal hit. Málo ho to zabilo, ale pojď, chcípni. Kámo, proč nedostáváš notebook? Proč nedostává ten týpek notebook? Chcípni. Nádhera, tyjo. Jsme vyhráli vaše první hru. Jsme vážně vyhráli první hru. OK, teďka mě napadla trošinku jiná strategie. Vezmeme si kit Lucker, který má údajně 2 lucky bloky a budeme doufat, že nám padne něco dobrýho. Jo, ten diamantový meč by se mi celkem líbil. Máme i jinou mapu, což je hezká změna. No a tady jsou bronzy, takže my si je tady vezmeme. Každopádně máme furt ty 2 lucky bloky, takže já si je tady takhle skočím otevřít. OK, co nám padne z prvního, hele, pojď, diamantový meč. OK, luk, to si vůbec nestěžu. OK, máme tady ještě jeden, takže ještě ho otevřeme. Co nám padne? Zlatý jablko. OK, jako já tady trošinku hledám villagera, ale já ho prostě nemůžu najít. Kde je ten villager? OK, tady seš, nazdar, kámo. Koupíme si i šíp k tomu luku, aby jsme měli. No a teď už si jenom upgradeneme nějakým způsobem naše věci. No a myslím si, že asi můžeme jít na střed. OK, tam jde nějaký týpek. To škoda, tyjo, to jsem málem stihl, ale opravdu jenom málem. A tamhle ten týpek má taky luk, koukám, tamhle ohnivý šípy, to se mi vůbec nelíbí. Okay, možná zkusíme nějaký útok na červený, ačkoliv mají ty luky, tak si myslím, že to je dobrý nápad. Jo, on je tady sám totiž, týpeček, nazdar, nazdar, kámo, hele. Vůbec mě nevadí, že máš luk, sice máš trošku lepší než já, ale to vůbec nevadí. Já ale nemám žádný krumpáč, to se mi nelíbí, jo, kámo, chcípni. Třeba nebude mít tak dobrý meč, když má luk, ne? Víte co, jdeme prostě na blízko. Jdeme prostě na blízko, kámo, chcípni. Chcípni.
cípně. OK, já jsem se tady někam propadl, ale zabil jsem ho. Dobře, to nevím, jestli je úplně dobrý nápad ho tady nějakým způsobem zabíjet, protože já nemám žádný krumpáč. OK, ty bych si koupit věci, nebo co jde dělat? No, jako on prostě utekl, kámo, od svojí postele, jako to mu asi nevadí, jako že mu právě ničím postel, nebo cípni, ty mi neutečeš. Nádhera, jo. A už proti nám jsou jenom dva modří, kteří jako nevypadají úplně moc dobře, abych pravdu řekl. OK, ten týpek je tady. Já ho zkusím nějakým způsobem zabít, i když jako kličkuje dobře, hele. Tak si myslím, že ho zabiju. Pojď, cípni. Nádhera, jo, tohle to bylo ale jako o kousek, takže jsem rád, že jsem ho zabil. Jinak napadla mě taková jedna celkem dobrá věc. Koupím si tady asi tenhle luk, který stojí 12 goldů. Okay, nevím, jestli to byl dobrý nápad, ale jo, tenhle se ještě asi necháme. A máme tady 24 ironů, to znamená, že si určitě koupím jeden prut a zbytek asi utratíme za lucky bloky, protože to nebylo zas tak hrozný. OK, otevřeme rovnou oba najednou. Pojď. OK, notback tyčka a speedka, ta se asi bude hodit. OK, týpek tady už na mě čeká. No a ten nápad zní tak, že prostě budu bowspamovat lukem. Nádhera, ten týpek chcípnul. No a já se teďkom tady zkusím nějakým způsobem zajít na střed a obsadit jim třeba irony a prostě zabíjet lukem. Mě zajímá jako, co se stane, jestli to třeba lívnou ty lidi, nebo jestli budou třeba aspoň naštvaný, že jo? Ale ten týpek utíká a málo jsem ho zabil, dobře. Ještě mě napadla jedna věc a to taková, že si ještě skočím domů. Vážně. Můj tajný plán nevyšel, chtěl jsem je prostě boostpamovat lukem, pak jsem spadl do voidu, ale to se prostě nemělo stát. Okej, okay. Moje další tajná zbraň bude notback tyčka. Jestli ani tohle nevíde, tak už fakt nevím, ale doufejme, že to vyjde, hele. Koupíme si rychle chestplate, ať máme aspoň nějakou obranu. Ty lidi, kámo, asi prostě zdrhli. Okej, ten jeden týpek je tady, to znamená, že já jim možná se pokusím zničit postel. Pokud tohle to vyjde, tak prostě tohle je jediná moje šance, to znamená, že já jdu a jdu jim prostě zkusit zničit postel. Pojď. OK, ty bogovi tady mají obsidiano, tak to asi jako nepůjde, no úplně, hele. To asi nepůjde, já doufám, že to nemají všude. Yes, kámo, nemají to všude. Kde je ten týpek? On je tady. On si myslí, že ho nevidím. Chcípni, kámo. Vůbec nic. Neskoušej. Pojď, chcípni, nádhera, jo. A kde je ten druhý? Ale ne, on myslí, že postel. OK, ten týpek už je tady. Pojď, moje tajná zbraň. Odleď. Ještě jednou. Yes, kámo. Yes. Moje tajná zbraň zafungovala.